Hello? Am I speaking to William Afton? Yes, and you are? I'm calling you on behalf of Storage and Rental of Utah. Unfortunately, we have gone out of business, and we're accordingly emptying out all of our storage units. Except for yours, due to the excessive amount of items in your units. So please, come to the storage facility at your earliest convenience, or you will be fined. If possible, tonight.
Pánové, dámy a pánové, mikrofon je, takže až teď to je, takže tím pádem se zapnu mikrofon až moc pozdě. Dicej! Ty jsi nějak zrušil mikrofon, ne? To je americký, ty. Ten co nějak je, že? Tak jak mám hýdat tebe, to znamená tam tu druhý, že jo? To mi dá říct. Ojej. Slup. Víš co? Udělám to jako ufoxovat. Osobní. Jej, uprava. Takže co je ten zaznám? Máte bez zvuku. Až půl co to. Nikoho nevidím. Ty co ani ne. Bau. Svině. Ty jsi nejí. Ej, 20 dní přes. Vydrži. Ty jsi nejí kamarádskej. Kurva. Já nebudu asi na všechny. Takže Ryška, tady ty vole. Bude na jiným. Kuva, kuva, volný. Ne, bouchni. No, bouchni. Ryška. Já už jsem vůcek, to jo. A už nějak to bude, vole. Ty baš, ty řekl jinak. Jo, já ho chce, já ho chce. Já ho chce. Ne, dnesky už se tady bude umět. Já vím, co dělat. Co si zavřu? I hned, instantně. Víš, jsem to samý náš a to? Stavko, a? Defilovává. Víš, a to ani ohenej. Víš, jo. Víš, to musí být ten... den. Rok. Víš, že taky je pak, ale musí být nějaký beta verze. Určitě. To je ti to bude nějaký fakty, jo, jenom to je. Je, ty já se zase Big, big. No nebo bigra, to je svůj židí. Židí to máš dvíha, ale co si bude, i tak to se bude se. Ne, jdu se nebojídat, a já jdu. Jdu se nějak rozbijem. Jsou pechový. Jak vypadáš ty? Pešovej. A dneska to určitě má. Bolí, vole. Běž do hajzu. Nesem se nic cítit. Já už jsem nějaká jedný, jestli nic cítit. Tu děláš jak Foxy, máš žostka. Že Foxy místo toho... Víš co dělá Foxy? Nevíš. A ježi, ty to nemůžu říkat co Foxy. Mají ho řeří. Ježiš, ty mají to. To já to zabijám. To víte... Kdyby jsi chtěl svůj pomoc a nezabít mě, dá by to bylo. Jak to mohu otevřít? Z té strany to nebo nic?
Eš, jste hajzlo, máte kdyby. Sedíš, baby. Vypal. Vypal. Pěkný, svý. Já co dělat? Vůbec, co děláš vlastně tady? Když jsou nějaký skvělý, jak dovolený? Slyšíš můj takhle? To je takhle bezbanuchý. Pane, si jsem byl já sobě. Já se že zavřu, pak se tam podívám. To musím pak zvýšovat. To já musím dát pozor na tebe, na Bonnieho, na toho Duhilajza, tady si tady dva pibejové. Tak, bože, jaký je to to? Dva fediole? Boli. To je boli. Nemůžem byl? Fedek. Jsou šabe tu? No já určitě půjdu, co myslím. No. Hej, kdo bych tady říkal? Nejen si pomáť. Tuče. On si nejí. Ty se nejsi vyžuj. Ty bych však... Skoro 100 milet. No nevím, že se usmíláš a taky jsi smutný. Kdyby tohle hálku, tak se to sehne. To už... To já se vám nevím pár uši. Nepohní se. Uslyším Bonnieho. Tak vás hodím do šrp. Budu a nechám zase udělat nový. Bude auta, je to skvělý nápad. Ty tady nic neví. Co? Dělá tady. Ale co jsi udělal ženovi, je to ještě hoši. Co pak Fibre na druhej, lej? Fibre 1, Fibre 2, lej. Hej Bonnie. To jsi ještě nebyl, lej. Bony, zastav. Ty jako je hajzl, je to rychle, já. My si byli na to skoro demente. Budeš jo? Je mi dobře. Tak jenom tady budu, tyhle. Ano, máme tady lidi jak... To je to ale co se ženem, ale co jste někdy udělali s ní, tak... Zdužinu já, ale... Já nevím, co se rád, když jste někdy zautočit. No jo, může to až do mě. Ještě to si bude nějaký kafe. Ty se nepohybuj, svině. To já se, to je, jak už jsem někde uzávná, tak je to... To je... To já jsem žilám takhle krásně nevěnájí. Jojej. Jojej. Tak ti to pomalí. Bude děkně, já zřežu ty všechny. Bim, bim. Vejo pi. Bom, né? Uf, pá. Fica.
se měl dělat v poslední chvíli? A tady cíl začal. Ne? Co měl dělat? Šíce nebo? A! No a... Ne! To musím nazvat tak. Už jim jak. No, když už slyším koky. Saj. Já už, já nevím, prostě se otočím. Já vám budu fungovat má. To další nebudu. Jej. Je to odborný. To je Ferry. Ona se mi svou přijat. Pusení. Šup. Jdi chůve, jo? No?
Dobře, pošti, říkám Ferry. Šuboj. Yes! Po začátku? Ne. Takhle do šest. Ne. Takže pojď si to za mnou. To si děláš prdel. Zavři. Jo, já. Jo. Mějte. Tady to kuč. To mám tak učinu. Utah! A já už jsme v té městě. Takže. Já si myslím, že to je, no, to budou 2 hodiny, já už vím. Takže je tohle, i ten pravý, to budou 2 hodiny, já už to vidím. Pojďte jít tam, že to budou upravovat ty fuse. Takže na Vojnu platí jenom tma, u Fedeo platí světlo. A už jaký se vidí? Já mám trochu zaký zemí, jo. To no. No a i ty, vole. Ty se mi pivuj. Posídit a otevřit dveře. Výbor a teď bude reboot, pravda? Výbor. No asi, když ho mám se dočte, tak já musím se ty pojistky. Chybá mechanika, Freddy. To je, hlavně, že ten Freddy je kámoš. Ten jenom přijde, zase nějak zapoláčem asi kinou. A oni, já má tomu, S, je to. Víš, co mi půjde, co mi to se jenom neví. Do čumáku. Já to můžu dokonit, víš? Ty se nehni. Takže to ví, kůže u mě, ty řekl, jo? Co to znamená? Ech, jenom já, no, tak to je ještě takových 5 a pojedu. Jo, páčku. To se je, že ve a to se říká ve kůra je ves, ne? A nevím, tak já ves nemám u těch kůří. Ve, febe a teď ty boli, to je dokonalý. Ty máš hankiacko. A fakt se má na to tady hledat, jo, když mi chrátí. To je. A já se nevím, že teda technika zůstává s Foxem, že? Po Springboardingu. Že má ti hezké kovácí dveře. Úplně jasná technika. Vím, že funkce je kamarádské, když na rozdíl to je Springboarding. Můžu mu říkat tak? Bože, on to tam není, on tam tu jističku napsaný, že je Spring.
všechny se bobouchej, bobouchej se to. Víš co, já ti tak nestáším. To je FB a teď ty vole, ty to konary vole. Ty se nehýň. Kolik je? To za pět... To stihnu. Aha. Pojistky. To se jdu pojistkám. No, ale pak jsi níž. A jeden se páči, kvůli kofru. Už to zase zastane, to je mi jasný. Šup. Nulej. Nejdou. Pozdní fuza. Ok, tak ujeme se ležuje zatím. Čus. Tomorrow is so...